Pěkné ráno, právě se nacházím v Poříčanech na našem vykoupeném domě a provádíme inspekci nemovitosti, aby klienti věděli, co všechno se tady na domě dělalo. Pojďme se na to podívat. Bude vypnutá. Mám ji pustit? Ale si to poprosím, jestli baterie jsou pro vás. Čivá voda. A tady to můžete dřevěná pomoci, co chcete, by mohlo dělat celkem jako problém. Tady to je třeba dobře dotažený, ale tady je vidět jako fakt špíra k tomu rámu toho okna. Jinak asi izolaci jste dávali se do tohoto stropu, předpokládám, že? Novou. Ano. A na střechu jste říkal, že se nešahal, že? Ne.